Máme tedy zapnuté nahrávání. Já bych vás nejdříve tedy do úvodu ještě jednou všechny znova přivítala na dnešním webináři, který má téma Smart výukový software online jako aplikace v Teams, Microsoft Teams. Nejdříve jenom v rychlosti, co se týká schůzky a jejich možností, jejich ovládání. Buď máte ikony pro tuto schůzku zobrazené nahoře, nebo je máte jako plovoucí panel nástrojů, když najedete nad plochu té schůzky. A když se budeme dívat zleva, tak ty ikony znamenají zobrazit nebo skrýt seznam účastníků. To jsou ty dva panáčci. Pak je tam okýnko pro chat. Jak jsme si teď řekli, tak někteří z vás nemáte k dispozici. Nicméně, prosím vás, budu se snažit reagovat na vše, co mi napíšete, ať už do příspěvku v týmu, pokud jste přímo v týmu, nebo do chatu právě tady. Eventuálně můžete další ikonou zvolit ručičku. A já té ručičky za chvilku také k něčemu využiju, abych si udělala takový rychlý průzkum. Ta ručička, prosím vás, když na ní jednou kliknete, tak se zobrazí u vašeho jména. Můžete si, prosím, vyzkoušet. Jo? Můžete si ručičky vyzkoušet. Okamžitě vidím, že se hlásíte o slovo. No a znovu kliknutím na ručičku, potom tu ručičku zase vypínáte. Jo? A pro mě to je tedy známka, když tu ručičku dáte dolů, že už jste si, že už nemáte žádný problém a nehlásíte se o slovo. Fajn, výborně, tak ručičky vám jdou výtečně. Další tři tečky, tam pak jsou další akce, které je možno nastavit. No a pak jsou další dvě ikony pro vypnutí, zapnutí kamery, vypnutí, zapnutí mikrofonu. Další ikona, to je takový monitor se šipkou, je pro sdílení obsahu a to je něco, co já vám za chvilečku zapnu, abyste vlastně viděli můj počítač všichni a nejenom tu schůzku takhle s tím seznamem a tak dále. No a následně potom, kdybyste prosím měli nějaké technické potíže, tak nejjednodušší je asi tu schůzku opustit a přihlásit se do ní vlastně stejným způsobem, jako jste se přihlásili teď. Než tedy dám sdílení a pustíme se přímo do té naší práce, chcete se prosím ještě zeptat? Cokoliv? Dobrá. Teď mám tedy pro vás, a teď už v podstatě začínáme ten náš vlastní webinář, poprosila bych vás, abyste mi dali tu ručičku, protože to bude nejjednodušší způsob, ručičku, kdo vůbec nikdy nepracoval se smart výukovým softwarem online, kdo netuší, co to je. Kdo neví, neumí, nepracuje. Uh-huh. Jo. Tak vidím, že je vás tady relativně hodně. Dobře, tak prosím ručičky dolů. Děkuji. A já tedy vám řeknu, že to je součást smart výukového softwaru, který se dává k dispozici k interaktivním tabulím, když jsou nové, a následně tedy je zapotřebí si zakoupit licenci. V současné době probíhá také nějaké změny, takže nejsem schopná vám říct úplně nějaké sumy těch licencí, to ne, ale moc velké peníze to také nejsou. Ten smart výukový software online, speciálně ta online verze, byla, mám pocit, jestli 4 roky naprosto zdarma. Tentokrát ji můžete vyzkoušet v 45-denní zkušební době a eventuálně potom ten software je tedy potřeba také zakoupit. Vždycky se prodával klíč, který se použil na konkrétním zařízení. Tentokrát se kupuje licence na člověka, který potom následně se může přihlásit z úplně jakéhokoliv zařízení. Tak, já mezi námi vítám i paní Hanákovou, která teď se rychle připojila také ještě. A doufám tedy, že se plynule zařadíte. Kdybyste cokoliv, prosím vás, potřebovala, neváhejte psát nebo mikrofon si zapnout a povědět nám, co máte na srdci.
No já budu pokračovat ještě k tomu, protože se vás hodně přihlásilo, kdo ten software neovládáte nebo nevíte, o co jde. Je to software, který vám umožní na dálku sdílet s dětma velmi jednoduchým způsobem plochu nebo zadávat nějaké aktivity. No a právě tady to prostředí těch Teamsů vám ukáže jednoduše, jak vlastně zaktivizovat děti na dálku, aniž byste museli být online. Jo? Takže můžete zadat úkol, pak se k němu vrátit. Jo? Tak tohle to je něco, co si ukážeme. A pokud někdo z vás znáte plno takových her a aktivit ze smart notebooku klasického, tak všechny ty aktivity můžete také vlastně aplikovat v té online verzi. Jenom pozor, kdybyste chtěli spouštět hlasování, tak to nemůžete spouštět, aniž byste seděli u počítače. To je jedna taková věc, kterou není možné řešit. Bez současného sezení u počítače obou stran, jak žáku, tak vás. Teď se dívám do chatu a čtu. Teď to zrovna řeším. Online licence se prý dá propojit s klasickou licencí, jen se to musí nastavit. Je to tak, je to přesně ono. Je to velmi jednoduchá záležitost. Ono totiž, ty aktivity, o kterých jsem mluvila, ty lesson activity builder, a to jsou různě třeba i formy soutěže, které jsou předpřipravené, jenom si doplní nějakými daty, tak vy vlastně se přihlašujete přes účet. Ten účet může být Microsoft účet anebo Google účet. Ale protože my jsme teď v Teamsech, tak pokud byste si to zakládali, tak prosím vás, si to založte na ten stejný Microsoft účet, na kterým máte Teamsy, školní Teamsy. Jo? Takže pozor na to, je potřeba, aby opravdu ty účty byly stejné. Není možné, abyste účet, který je na jiný, jako smart účet, který je na jiný e-mail založený, než máte Teamsy, aby to fungovalo dohromady. To opravdu není možné. Takže na tohle si dávejte pozor. Takže to by byla poznámka k chatu. A já v tomto okamžiku, prosím vás, spouštím sdílení obsahu a vy budete moci za chvilečku vidět plochu mého počítače. Tak. Já tedy pevně věřím, že teď v tuto chvíli už vidíte plochu mého počítače, kde vlastně vidíte chat v té naší schůzce a vidíte i vlastně ten náš tým, který jsem založila. Pojďme teď si ukázat tedy, jak vyhledat tu aktivitu Smart výukový software a v podstatě tu online verzi. Vy už tady můžete u mě vidět takhle připnutou ikonku. Nicméně, když si rozťuknete buď tady, jak jsou ty tři tečky pod tím, kde je vlastně ten hlavní seznam záložek Microsoft Teams, nebo když půjdete ještě kousíček dál, tak uvidíte aplikace. Takže já jsem teď ťukla na ty aplikace a vidíte, to jsou všechny aplikace, které v Teamsech můžete vlastně používat a je jich opravdu hodně. Takže já bych vám doporučila, abyste použili možnost vyhledání té aktivity. Vyhledávací políčko najdeme tentokrát vlevo nahoře. Já jsem do něj tedy klikla a teď píšu smart. Takže napsala jsem slovíčko smart. Vidíte, že těch aplikací, které obsahují tohoto slovíčko, je tady sice také hodně, ale poměrně snadno už můžete teď najít Smart Learning Suite. Jo? To je vlastně ta aplikace, kterou my vyhledáváme. No, takže to je ona. Jakmile tu aplikaci, já jsem ji teď klikla a v okamžiku, kdy já ji otevřu, tak vidíte, že se mi vlastně otvírá to prostředí. A v okamžiku, kdy se budete hlásit poprvé a nebudete mít vytvořený
nebo ověřený smart účet váš Microsoftí, tak si projdete jenom takovým lehkým kolečkem, kde si napíšete, jak vás oslovují vaši žáci, jaké jsou přihlašovací údaje. No a ono buď vám to chvilečku bude trvat, než vám to vygeneruje vlastně a založí to úplně nové prostředí, nebo jak vidíte, já už tady nějaké ty aktivity mám, takže to šlo relativně rychle. Tak, jdu se podívat, vidím tady nějakou aktivitu, jestli to je od vás nebo něco. Jo. Vy tu volbu vidíte, když jsme přepnutí do vaší organizace. To je možné, jo. Tam musím se přiznat, že tohle to jsem neskoušela, ale budete mít potom prostor třeba po webináři si všechno vyzkoušet, všechno udělat. Já teďko potřebuji, abyste tady pracovali v podstatě u mě. Jak bych to řekla? No vlastně u mě v Teamsech. Jo? Abyste to všechno viděli. Pokud budete mít dodatečně jakýkoliv dotaz, tak prosím vás, můžete mě kdykoliv kontaktovat. Dostali jste e-mail vlastně ode mě s tím přihlášením se na webinář, tak neváhejte a můžete mi buď odepsat, nebo dole v automatickém podpisu je mé telefonní číslo, tak mi neklidně zavolejte. Já včera po webináři jsem ještě asi 1,5 hodiny telefonovala s účastníky. Ne snad proto, že by se mě ptali na nějaké vážné věci, ale spíš se mě ptali na nějaké detaily, že se jim to moc líbilo a chtěli vědět další a další věci. My samozřejmě tady nemůžeme v rámci toho našeho dnešního webináře udělat všechny věci kolem Teams, ani všechny věci kolem SmartViewkového softwaru online. Tak. Já se vrátím zpátky do toho našeho týmu a udělám to, že si založím kanál. Kanál je v podstatě zase nějaké další místo, ve kterém si můžu shromažďovat informace na nějaké dané téma. No a já si ten kanál vytvořím právě proto, abych mohla si do tohoto kanálu vkládat potom odkazy na aktivity, které s vámi dneska tady budu vytvářet. A nemusíte se bát, pokud nic takového nevidíte, tak já vám pošlu odkaz na tu aktivitu buď přímo tady do chatu v té schůzce, anebo vám pošlu ještě i e-mail, takže se tam budete i z e-mailu moci dostat. Jo, pokud nemáte chat, tak nebojte se, vždycky nějakou cestu najdeme. Tak a já se tedy podívám tady, jak mám název týmu vlevo, tak jsou tam zase tři tečky. A mimo jiné je tady přidat kanál. Takže já přidávám kanál. No a protože tady budu chtít nějaké smart odkazy, tak toho nazvu vyloženě jenom jednoduše, nazvu ho takhle smart. A pokud někdo vyloženě jste přepnutý, tak já zkusím, jestli uvidíte, jestli se vám zobrazí tady ten kanál rovnou. Kdyby byl skrytý, někdy se to stává, nevím úplně proč, tak můžete kouknout jaksi na ty skryté týmy a kliknout na ně a pak už bude zase všechno v pořádku. Takže teď jsem přidala tady ten kanál Smart a vrátím se do té aplikace Smart Linux Suite. Jinak prosím vás, abych ji tady měla neustále viditelnou, aby nebyla třeba jenom mezi oblíbenými nebo nedávno najitými, tak klikla jsem si pravým tlačítkem a dala jsem si připnout. A jak vidíte, mohla bych ji zase odepnout. Takže já ji chci, aby se mi tady neustále ukazovala, takže ji mám tady takhle k dispozici. Jo? Tak rychle juknu ještě. Ne, máte ho tam. Paní Nováková, děkuji vám za reakci. Tak a jdu tedy klikat na Smart Learning Suite a mezi tím, než se mi to nastartuje, tak vám povím to, že ten účet, který máte založený třeba i právě mimo Teamsy, ale je vlastně tím Microsoft účtem, je založený na tom Microsoft účtu, tak všechny ty aktivity, které já teď tady udělám, se mi propíší i
do té online verze, do které máte přístup v podstatě z jakéhokoliv prohlížeče na jakémkoliv jiném zařízení. Pokud ale chcete udělat to sdílení v Teamsech, tak musíte jít opravdu jenom tady odsud, to nikde na jiném místě neuvidíte. A já tedy, vidíte, že se mi zobrazilo to prostředí. Prosím, nepoužívejte tady to moje ID. Jo? Já vím, že leckteří z vás umíte pracovat s tou online verzí, ale já vám chci ukázat trošku něco jiného. Nepřihlašujte se mi tedy přes to ID. A já před vašima očima tady vytvořím takhle novou stránku. A mým cílem teď bude vytvořit jakousi obrovskou nástěnku, do které vy budete moci přispívat písmem, obrázkem, ale všichni najednou. Vytvořili jsme si tady prázdnou stránku a protože nechci zatím, abyste tam měli to něčím zaplněné a dám vám úplně volný prostor, tak vám udělám tu stránku úplně prázdnou. Jo, vidíte, že tam nebudete mít nic. Dole se podívám na tlačítko Convert to Activity a konvertuju tuto aktivitu na takzvaný Workspace. Ještě jednou tedy vytvořím jakousi obrovskou nástěnku, do které budete moci všichni přispívat. Takže takto přidávám. Přejmenuju tu aktivitu třeba všichni zde, jo, jako na jednom místě. Chvilečku si počkám, až se mi ta aktivita, prosím vás, uloží. Mám zkušenost, že když jsem příliš rychlá a ukončím editaci dříve, než se mi uloží stránka, tak se mi ten soubor vlastně poškodí. Tak. Nicméně teď už si myslím, že jsem v pohodě, ukončím editaci a teď se podívejte, co udělám. To je ona, jo, všichni zde. Ta aktivita. Rozbalím tři šipky a dám volbu share link. Pokud byste chtěli kopírovat tu aktivitu z účtu na účet, tak byste to kopírovali jako učitele, pro učitele. Ale my to chceme, tu aktivitu, zpřístupnit jenom studentům. Takže vy mi dneska budete dělat všechny studenty. A podívejte, ukázala se mi tady ta možnost sdílet tedy pomocí Teamsu. Takže já ťuknu tady na ten Teams. Ono mě to přesune, všimněte si, že najednou jsem mimo Teams. A musím tedy se přihlásit zvenčí. A zadávám stejné přihlašovací údaje jako do Teamsu. A mám tady možnost tedy volby, že chci sdílet v kanálu. A jestli si vzpomenete, já jsem před chvilečkou založila ten kanál Smart. Podívejte, našeptávač funguje výborně. Smart Teams plus SVSO 2. Šup. Já vám to nazdílím do toho kanálu, takže kdo ten kanál vidíte, tak tam za chvilečku budete mít tento odkaz a já si dovolím tenhle ten odkaz nakopírovat, protože to je ten, přes který budeme ten prostor sdílet. A tady vpravo dole mám sdílet, ano? Jo, váš odkaz byl nasdílen. Pojďme se teď podívat do Teamsu. Jo, tady jsme v těch Teamsech. A já půjdu tedy do týmu, do kanálu Smart a podívejte, je to tady. Aktivita všichni zde a kliknutím na ten odkaz, vy budete do té aktivity přesunuti. Já jdu teď do schůzky a do chatu vám pošlu ten odkaz. Paní Loudová, vidím, že se hlásíte, za chvilečku vám dám prostor. Já teď jenom se snažím rychle pracovat, dávám tedy nový e-mail. Vkládám taky ten odkaz, jo, a napíšu do předmětu první aktivita. A rychle to posílám. Já vím, že to dostanete všichni, ale snad to nevadí. Tak. A
rychle do schůzky. A paní Loudová, jo, můžete si zapnout mikrofon a povídat? Ano, dělám záznam webináře. Kdyby náhodou se mi dneska nepovedl, tak včera se povedl. Tak bych vám poslal třeba ten včerejší tu aktivitu. Neříkám, že to třeba dělám všechno úplně stejně, ale velmi podobně, ano? Takže děkuji. Jo, ráda se stane. Výborně, fajn. Hlodová, zase poprosím ručičku dolů, jo, abych věděla, jo, že, tak, že jsme vyřešili to, co jste si přála. Bezva. Tak, no a co teď udělám já? No, přihlásím se také do té aktivity. Tady jsem zase klikla na tu ikonu Smart Learning Suite, tedy to je ta online verze. Samozřejmě jsme ve webovém rozhraní, nedá se nic dělat, musíme vždycky chvilečku počkat, aktivitu nastartuju. A teď prosím vás velmi rychle nastavím vám tu aktivitu tak, abyste byli všichni v jednom týmu. To znamená, že ještě já jako učitel tu aktivitu musím spustit. Tak. A už to bude, už byste to měli všichni vidět. Takže prosím vás, teď pokud jste klikli, tak já už vám to spustila, stačí ťuknout na rezime uprostřed. Vlevo máte nástroje, já třeba si tady zvolím takhle tu štičku a udělám aspoň vlnovku a už byste ji měli vidět. Tak, jo, takže můžete prosím vás něco psát, můžete gumovat, to je ta další ikonka, pak tam máte takové hory se sluníčkem, s plusíkem, tak tam můžete přidávat obrázek, buď z internetu pod správnou licencí nebo z počítače. To Ačko, to je tak psaní na klávesnici. A ten prstíček nahoře, to je vlastně, jak bych to řekla, výběr. To je výběr, tačítko výběru. Ja? A vidíte, a už mi tady krásně píšete. Jo? Takže to mám radost, že se vám to takhle... A že se vám to takhle daří. Tak, já vám teďko nechám chvilečku prostor, ať si pracujete. Jenom bych vám ještě chtěla říci, že vlevo dole potom máte možnost měřítka, takže si můžete přidávat, eventuálně máte kolečko třeba na myši, nebo máte-li dotykové zařízení, tak dvojitou... jako dvěma prstíkama. Já prosím vás, omlouvám se, já mám tady telefon kvůli tomu, kdyby volal někdo z vás, ještě, že potřebujete pomoc, ale tohle to byl telefonát, který počká. Tak. Takže máte tady prostor, pohrajte si i klidně s měřítkem, protože jak vidíte, já jsem říkala, že ta nástěnka je obrovská, vy mi řeknete, že jo, můžete mi namítnout, že je tady vlastně jenom takhle jedna stránka. No, ale když se podíváte, tak ji lze hodně zvětšit. Tak, jdu se podívat do schůzky, protože jsem slyšela cinknutí. Jo, vidím, někdo potřebuje přijmout. Tak, v chatu. Nemám účet Smart, co dělat? Mám použít účet Microsoft? Paní Hablová, pokud nemáte ten účet Smart, tak není problém si ho vlastně, pokud to budete vyvolávat, ten software, pokud budete vyvolávat takhle z toho prostředí Microsoft Teams, tak ono si to přímo ponechá, ten účet, kterým jste se přihlásila v Teams. A ten účet vy potom můžete vlastně použít i mimo to prostředí Teamsu. Já vám to s dovolením za chvilečku také ukážu. A určitě jděte do toho právě tím účtem Microsoft, hlavně když se tam budete hlásit úplně poprvé. Jo? Určitě ano, protože pak by vám to nespolupracovalo s tím prostředím Teams. Zatím nemáte licenci? Ano, výborně. Ono přece jenom měli byste 1,5 měsíce zdarma. Měli byste 1,5 měsíce zdarma. A do té doby třeba už ta
licence bude. Kdybyste, prosím, potřebovali cokoliv dodatečně ode mě, nebo pokud byste potřebovali zjistit nějaké další kontakty, neváhejte mě kontaktovat, není to pro mě žádný problém, abych vyhledala kompetentní lidi a propojila vás dohromady, ano? Tak, já tedy věřím, že snad jsem zodpověděla zatím všechno, co byste potřebovali, a jdu se přepnout zase do toho prostředí a mezi tím podívejte, no jak se nám to tady krásně sluníčkuje, kytičkuje, smajlík. Výborně. Já bych vás třeba poprosila, jestli byste zkusili, a už jsem chtěla říct, vy mi někdo čtete myšlenky, abyste zkusili vložit nějaký obrázek. Jo? Takže paráda, krásně spolupracujete, plníte má přání dříve, než jsem je vyslovila. No hezký, hezký. Krásný pejsek, krásná podzimní příroda. Tak. A vidím, že jste se naučili tedy používat ty nástroje, které máte k dispozici. No a když dovolíte, abych vás zase poprosila, jestli byste chvilečku jukli do toho prostředí schůzky a já bych vám ukázala zase, co ještě můžu já jako učitel třeba dělat, což nejsem si úplně jistá, jestli vidíte vy. To je totiž také novinka, která není v té online verzi smart softwaru k dispozici. Takže já si tady beru tu ručičku. No a kdybych se tady podívala a ťukla na třeba ten podzim, na tu podzimní fotečku, tak se můžu podívat, že to přidal někdo, kdo tam teda nedal své jméno. A nebo počkejte, já to tam možná nevidím celé. Ještě kousíček, já to šoupnu, ne, nevidím. Ale jinak by bylo vidět jméno. Jo, tak podívám se na kočičku. Jo, tam bylo teda paní učitelko, tady je paní asistentko. Ten pejsek, tam ten je od paní Pavlíny. Jo, co tedy tím chci říci, že já jako učitel vlastně vidím, co mi kde nakreslil. Jo, takže předpokládám, že kytička se smajlíkem od paní Suché. A to si myslím, že je taky docela dobrá věc, ukázat dětem, že když tam něco přidají, že vy vlastně zjistíte, kdo tam co přidal, a nebudou vám tam dávat nějaké třeba nevhodné věci. Tak, jdu se podívat do chatu, do schůzky. Jo. Paní Nováka mi vysvětluje, kdo to je, že to nastavení ze smartu. Ano, já teda musím říci, že tam do toho oslovení já píšu jméno. Já vždycky říkám účastníkům školení, když si to dělají poprvé a můžete si to kdykoliv zpětně zase změnit, tak já tam píšu jméno. Nepíšu, nenechávám tam třeba to paní učitelko. Vysvětlím proč. Když vás totiž bude na škole třeba víc, tak by potom děti nevěděli, ke komu se vlastně hlásit. Kdybyste si tam nechali paní učitelko, paní učitelko, paní učitelko, tak děti by najednou nevěděli, ke které paní učitelce se mají připojit. Takže já tam vždycky se snažím dávat nějaké jméno. Tak, jdu se podívat do chatu. Jo, a paní Nováková si to jde změnit. Fajn. Tak, to byla tedy ukázka, jakým způsobem vlastně jste se mohli teď vy v rámci toho webináře velmi rychle připojit do té aktivity. V podstatě čistě jenom přes odkaz. No a teď vám popíšu situaci, jak by to vypadalo, kdyby jste měli své žáky ve třídě, v vaší doméně, teď nemůžu, jo, prostě ve vaší, ježiš, teď si měla to slovíčko, nemůžu, ve vaší škole. A on se tomu říká ještě nějak jinak. Ve vaší organizaci, jo, že byste měli děti ve vaší organizaci a teď by se tam přihlašovaly ty děti. A skvělé je to, že ty děti se budou přihlašovat pod také svými účty. Samozřejmě tam, co je ten odkaz, ale ono to právě vyžádá si přihlášení, když děti se tam budou hlásit úplně poprvé, jenom poprvé, tak přihlášení
účtem. No a tak jako jste si vy někteří ověřili ten smart účet nebo Microsoft účet jako smart, tak stejným způsobem to udělají děti. A co nám to teď umožní? Představte si například, že vy teď děláte nějakou společnou aktivitu třeba se s dětmi a ukončíte tu činnost, něco tam poupravíte, doděláte, přepíšete, přidáte, uberete a necháte nazdílet znova ten stejný soubor. No a děti se vám k němu zase znova mohou přihlásit a vlastně na ně můžete pracovat znova. Takže tam je právě výborná i ta věc, že když necháte sdílet nějaký ten prostor potom jindy, než budou děti ve škole, tak přesto se k němu mohou přihlásit. Jo? Takže já ho teď nechávám tenhle ten sdílený, ale přes ten domeček tady vlevo nahoře teďko se přepnu do toho základního rozhraní. Znova půjdu tady na ty tři tečky, zvolím share link a teď se podívejte, tady dole je stop sharing. Takže teď to bude přesně ta situace, o které jsem mluvila. Prostě třeba skončil čas, který byl vymezený ke společné práci a já ukončím to sdílení. Popravdě, není to tak, že by vás to teďko už nepustilo v tom prostředí cokoliv dělat. Jde jenom o to, že se do něj už nepřihlásíte. Takže dokud tam ještě jste, tak v něm budete pracovat. Můžete pracovat. Ale když z něj odejdete pryč, tak už se do něj nevrátíte zpátky. Protože jsem ukončila to sdílení. Tak juknu, prosím vás, tady mám aktivitu. Jo, tak to jsem měla jenom propsanou ještě takhle směrem sem. Z chatu od paní Novákové. A já bych teď mohla udělat to, že vám tu stejnou aktivitu nechám po nějakém tom doplnění, po opravě nasdílet znova. Takže ten postup by byl úplně stejný, jako jsem vám vlastně ukazovala před chvilečkou. To znamená tři tečky, share link, umožnit studentům připojení, zvolím Teams, jo, a pak ten kanál a můžeme jet. A dostanou všichni nasdílený ten poupravený workspace. Já to teď, prosím vás, neudělám, protože ono se to nezdá, ten čas nám strašně letí. Juknu do schůzky. Ne, dobrý. Tak ještě tady juknu. Jo, a to mi reagují už děti ze školy, tak jsem myslela, že to reaguje ještě někdo z vás, tak ne, tak to bylo ze školy, tak to nevadí. A vytvořím vám další soubor, který ale nebude spolupráce na jednom místě. Představte si to například, jako když rozdáte pracovní listy nebo rozdáte nějaký už předepsaný test pro úlohy, které mohou být otevřené. Tak, přidávám, zase udělám to prosím vás velmi jednoduchým způsobem, přidávám novou stránku. Tak jsme v tom webovém rozhraní, tak chvilečku jenom počkáme. A já tentokrát pro vás budu mít jenom jednoduchou otázku. Budu po vás chtít, abyste mi napsali rok založení Karlovy univerzity. Jo? Takže jenom takovýhle budu mít pro vás dotaz, tady to smáznu. A to po vás budu chtít, abyste mi každý z vás napsal. Pak potřebuju opět konvertovat na aktivitu, takže tady dole je tlačítko, ale tentokrát prosím vás nebudu dělat tu nástěnku, ten workspace, ale aktivitu handout. To znamená, že každý z přihlášených účastníků dostane svoji vlastní pracovní plochu a nemůže se podívat k sousedovi, teda pokud nebudou sedět s počítačem vedle sebe samozřejmě. Takže workspace, abych to dala dokupy, je to jeden prostor buď pro všechny lidi, nebo eventuálně tam jde rozdělení do skupin, ale handout je aktivita
každý žák svoje pracovní místo. Tady napíšu, že je to aktivita každý sám. Počkám, až se mi uloží. Aktivita je uložena, já ukončuji editaci. Vidíte, že tady jsem na tom rozcestníku, to je ta právě vytvořená aktivita, kterou vám teď potřebuju nazdílet. Takže klikám na tři tečky, share link, umožnit připojení studentům, volím Teamsy, tady nechám sdílet v kanálu, našeptávač mi určitě zase rychle pomůže, vidíte, mám tady Smart Teams SVSO 2. Tady je opět ten odkaz, přímý odkaz na tu aktivitu a nechám sdílet. Tak. A teď, kdo vidíte ten kanál v Teamsech, je tam k dispozici. Případně se můžete podívat do chatu naší schůzky a já vám jdu zase to, eventuálně ten odkaz poslat rychle i e-mailem. S aktivitou každý sám, jo? Rychle posílám. Tak, jo? A máme tedy to sdílení. Jdu do Teamsu. Podívám se do našeho týmu, aktivita Smart, podívejte, každý sám, odkaz tady máte, hezky vidět. A jak jsem říkala, stačí děti, aby si ten účet ověřili jednou jedinkrát a pak už to bude se vlastně automaticky připojovat. Maximálně, kdyby byly děti na novém zařízení, tak jenom zadají přihlašovací údaje. Já jdu do toho prostředí Smart Learning Suite. To je ta online verze Smart softwaru. Tak. Za chvilku se mi to načte. No a tentokrát to trvá trošičku déle. Tak, už jsme tam. A vidíte, tady je ta aktivita každý sám. A já ji teď odstartuju. A pochopitelně můžete vy už pracovat. Jo? Ta aktivita už je otevřená. Kdybyste chtěli chvilku juknout, tak jukněte na to sdílené prostředí schůzky. Vidíte, tady je ukázka toho těch prací, takže já také jenom kliknu. No a podívejte, mám tady už seznam vás, kteří jste se do toho prostředí dostali. No a protože někteří už umíte výborně pracovat, tak jste si všimli tlačítka vpravo nahoře, tlačítko Done, done, které když kliknete, tak to znamená, že máte hotovo. A já jako učitelka tedy vím na práci nebo na stránku, koho se můžu podívat. Takže když kliknu na kohokoliv z vás, tak uvidím, co jste mi napsali. Pokud byste chtěli původní zadání jenom ukázat, žákům třeba, tak vpravo dole je teacher handout, to znamená, to je vlastně ta učitelská předloha. Ale pozor, není to tak, že když ji teď tady nějakým způsobem upravíte, změníte, že by ty změny viděli žáci, to ne. To je jenom ta prázdná, abyste eventuálně tady mohli ukázat. Tak. A teď já už se podívám na to, jak jste to zvládli, protože i vidím, že máte všichni zelená zatržítka, kdo jste se mi přihlásili. Tak, podívám, mám tady jako první Adelku Hrudovou, takže otvírám, mám tady napsaný rok, jo, tak a já jako učitelka můžu oznámkovat. Je to 13.48 a teď se podívejte. Vlevo mám v modrém proužku nahoře napsané jméno toho, jehož práci zrovna kontroluji a je tam také taková dvojšipka. Tím se vrátím do toho rozcestníku všech, kdo mi pracovali. Zkusím Evču Motlovou, máme to tam také dobře. Máme další jedničku a ta není červená, no tak já ji
vygumuju, změním si barvu a napíšu jedničku. Tak. A teď v tom modrém proužku se podívejte směrem doprava a já nemusím si klikat každého takhle zvlášť, ale můžu se začít přepínat jednoho žáka za druhým. Jo? A jak vidíte, můžu ty známky psát a prosím vás, věřím tomu, že vy, kterým jsem tu známku už napsala, tak ji tam okamžitě vidíte. Jo? Tak. A teď vám jenom vysvětlím, jakým způsobem to dělám já svým žákům. Já takhle zadám třeba i písemnou práci na dálku i s otevřenými úlohami. Jo, protože si myslím, že malička to podceňujeme, řešení otevřených úloh na dálku, no tak to prostě takovýmhle způsobem řeším třeba já. Dětem nechám otevřené to prostředí, pak jim ho zavřu, oznámkuju a tím, že vlastně jsou děti přihlášeny tím účtem, tak já teď ukončila bych sdílení, opravím to. Takže to, co dělám teď vám tady v rámci toho webináře, protože nechci úplně zdržovat, tak bych si to udělala hezky v klidu odpoledne večer. Jo? A následně bych dětem znova nazdílela ten změněný soubor a děti by mohly vidět krásně i své známky a mohli bychom diskutovat o tom, proč jsem dala takovouhle známku, proč jsem nedala jinou, nebo mi děti vysvětlí, že jsem někde něco třeba přehlédla nebo něco takového. Jo? Takže takovýmto způsobem tedy můžete s vašimi žáky vlastně pracovat na dálku. A pokud jste někdo ze střední školy, tak to vypadá, že máme zase na krku, nebo alespoň některé regiony. Jo? Tak. Omlouvám se prosím vás všem, kterým jsem nestihla dát dneska jedničku. A dávám vám ji alespoň takhle ústně. Tak. A jdu se podívat do prostředí schůzky. Vidím, že tam mám nějakou otázku. Jo. Že jo, paní Nováková píše, to hned musím vyzkoušet, nebude to tak náročné na data jako Smartlaby. Já se přiznám, že se Smartlaby nemám zkušenost, protože celou distanční výuku jsem měla přes Smart výukový software online, který sice ještě tou dobou nebyl integrovaný do Teamsů, ale obvykle jsem to dělala tak, že jsem založila v Teamsu schůzku, pak jsem měla spuštěný online právě Smart výukový software. No, takhle jsem učila. Celou distanční výuku. Tak, teď jdu ještě juknout do aktivit. Fajn. No a teď bych vám ještě ráda ukázala, že pokud se přihlásím do smart výukového softwaru odinut, tedy všimněte si, teď nejsem v Teamsech, ale jsem ve webovém prohlížeči, moje osobní zkušenost nejlépe je z Chromu. Jo. Tak podívejte se, že opravdu mám tady i obě dvě aktivity. Jo. Ať už je tady to všichni zde, jak se pracuje všichni na jednom místě. Ostatně já vám to můžu i odstartovat. A můžete se mnou podívat, jo, že to je opravdu to, co jste dělali dneska. Vidíte, mám to tady k dispozici. Tak, obrázky jenom zase chvilečku trvalo, než se načtou. Jo, znova prosím vás, ještě jednou vám zdůrazňuji, opravdu pracujeme ve webovém rozhraní. No a to je aktivita, která nám ještě pořád běží, že jo? To ještě tady pořád máme. To je vlastně ta, kterou jste teďko řešili. Jo, takže já se můžu zase podívat na někoho další. Jo, a podívejte, máme to tady i s komentářem. No, ale to je právě, paní Pavlíno, vy jste si krásně poradila, jo, takže to dostanete i se smajlíkem. A proč ne? Proč ne? Poradila jste si, vyřešila jste. A tady to máme i s ozdobičkou. Koukám, že vás asi budu muset obejít všechny, protože jste se tady opravdu všichni krásně, kreativně stvárnili. Bezva. Tak. Jo. Ale jenom
Hlavní cíl toho, co vám teď tady ukazuju, je právě to, abyste viděli, že se můžete do toho online prostředí opravdu dostat i z toho webového rozhraní. Jo? Tak jenom rychle ještě. Tak, jestli jsem náhodou někde něco. Jo, tady ještě by to bylo líto. Tak. A já samozřejmě dávám teď prostor pro vaše dotazy. Pokud jsem řekla cokoliv nejasně, nebo vás napadá něco ještě dalšího, tak prosím, ptejte se. Tak a já jdu do prostředí schůzky. To vypadá dobře. No, nebudu to říkat, že máte výbornou lektorku, ale je to proto, že jste velice šikovní. Takže pokud byste tady neměli vlastně dotazy k tomu, jakým způsobem něco dělat v tom sdílení, tak já rychle do chatu se podívám. Používáte i vložení Smart Activity i jako záložku do týmu? Vložení Smart Activity jako záložku do týmu. Záložku. Musím se přiznat, že asi nejsem úplně zdatný člověk. Záložku. Jo, myslíte nahoru, tady jako, jestli přidávám takhle nahoru tu aktivitu. To je ta záložka? Jestli se můžu ještě zeptat? Ano. Musím přiznat, že takhle nahoru jsem nepřidávala, nicméně, když si dáte takhle přidat záložku, tak jak vidíte, i tady ta aktivita je k dispozici. Jo, takže můžete si ji přidat i jako záložku. Jo, já jsem jenom v rychlosti nevěděla, nedala jsem si do spojitosti správné názvosloví. Takže jak vidíte, je tady i ta možnost horní záložka. A tady je zase ta naše aktivita. Jo? Takže. Tak, teď jsem se netrefila úplně. Vidíte, vložila jsem aktivitu sem do záložky a můžete ji tedy použít také. Takže ta cesta tady je. A jak vidíte, zase ve finále skončíme na stejném místě. Ještě chvilečku. Jo, a můžete vidět za pár okamžiků, že zase jsem v tom prostředí. Už vlastně z třetího místa. Tak, jdu se rychle podívat. Tak, paní Nováková, povídejte. Já jsem právě zkoušela tím vložením, že jsem tam dala ten smart lab. To je právě smutno, spolu čeku třeba dvě na děti. Že jsem to asi jako nestihla, nevím. Jo. Že se to nebyly schopni jako No, popravdě, co se týká nějakého sdílení, tak obecně, pokud se to bylo v průběhu distanční výuky, tak jsme opravdu internet celkově měli velmi, velmi přetížený. A teďko. Aha. Jasně. Já teda musím říci, prosím vás, já teďko udělám takovou věc, že vás přepnu do mýho školního týmu, kde jsem vlastně zadala domácí úkoly tady přes ten smart. A ani jedno z dětí mi neřeklo, že mělo nějaký problém. Jo? I jsme to zkoušeli, samozřejmě nejdřív jsem to naučila děti teda ve škole, když jsem měla ten prostor, když jsem měla děti ve škole. A následně potom jsem dala domácí úkol a děti mi jako děti mi v pohodě reagovaly. Tak, tadyhle třetí D, smart, jo, a tady, já už vám ukážu, prosím vás, to opravené, jo, tady to byl odkaz na to neopravené, pak jsem ukončila sdílení
a byly to nějaké gonometrické základní rovnice. Tak jenom budu jako hodně se snažit cukat obrázkem, abyste neviděli úplně jména GDPR, ty věci, buďme trošku opatrní. Ale ukážu vám, jo, tak tohle to byl tedy domácí úkol od dětí, jak vidíte, mám jich tady opravdu, opravdu hodně. Když se půjdu podívat dovnitř, netvrdím, že třeba všichni mi všechno udělali úplně dobře, jak vidíte, tady třeba kluk ne úplně všechno pochopil, takže dostal známku, která nebyla úplně pěkná. Jo, jak vidíte, tak někdy je opravdu problematické, aby děti naskočily zase zpátky. Tu známku, kterou tam vidíte u těch dětí, tak nejsou jenom z té jedné stránky. Jo. Oni měli dvě stránky, možná i to bych měla zmínit, že vlastně k dispozici byly stránky dvě a bohužel mi děti některé se zapomněly podívat na stránku druhou, takže i když to vypadá, že mají všechno vyřešené, tak v podstatě nemají úplně známku jako dobrou. Jo? Tak, jak vidíte, tak děti mi mohou vkládat, buď když mají dotyková zařízení, tak mi tam dotyku, tak mi tam vkládají přímo úlohy, anebo já tady zkusím najít, myslím, že tady, když nemají dotyková zařízení, tak mi ta řešení prostě napíší na papír a takhle mi je vloží. Jo? Takže jak vidíte, tak já potom si tady s tím takhle můžu hrát. No a jak jsem říkala, tentokrát třeba to byl domácí úkol, kde může být více stránek, takže já jsem vám třeba zakládala ty soubory jenom s jednou stránkou, ale může být těch stránek prostě víc. Jo? Takže když třeba ještě zkusím tady toho, jo, tak jak vidíte, když nemají dotyková zařízení, vkládají mi to takhle jako obrázek a nemám s tím vůbec žádný problém. Jo, takže tady je třeba taky, tady je to zase takto vypsané, no, ale co je nepříjemné, že vlastně mám takhle zobrazenou každou stránku zvlášť. Takže to je trošku nepříjemné a bylo zapotřebí se přepínat. No. Takže to bylo takové jako nepříjemné. Takže od teďka už vím, že budu dávat takhle domácí úkoly jenom najednou. Tak. Takže to bylo tady to ostré prostředí. Neměli děti problém. Fakt ani jedno. Jak vidíte, tady v komentářích nemám ani jednou, že by se tam kdokoliv nedostal. To spíš, že domácí úkol neudělali takový ten styl nedbalý líny neprospívá. Jo. Tak, jdu rychle ještě do schůzky. Jestli někdo ještě mi něco si nepřál. Tak, no. A jak vidíte, tak ten čas nám utekl. Máte tedy ještě nějaký prostor, pokud byste chtěli cokoliv se ptát, znova připomínám, můžete mě eventuálně i kontaktovat a já bych v tomto okamžiku ukončila nahrávání.